já jsem ze Sparty nechtěl, že to řeknu, úplně odcházet. Tam došlo k takové situaci, že Kazaň taky poslala nabídku, zajímavou asi pro klub, a já jsem tam jel na zkoušku. A v té době vlastně Sparta koupila další krajní záložníky, že v té době jsem hrál krajního záložníka, a bylo mi asi i naznačeno, že bych asi třeba tolik nehrál. Takže ono, to bylo pro mě jednoduché, že ta nabídka byla. Jel jsem tam na zkoušku, hnedka po dvou dnech mi řekli, že mají zájem, abych rovnou podepsal, takže pro mě to bylo taky jakoby jednodušší v tomhletom rozhodování, tak jsem říkal, že zkusíme zahraničí a uvidíme. No a jako Tomáš, přesně jako ty myšlenky, když jsi začínal, tak ten západ tam byl, ale prostě dopadlo to, jak to dopadlo. No. Ale určitě to nelituju.